Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Ducha Svatého, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré ráno, vítám vás na mši svaté. Pro vaši informaci je dneska 28. neděle v mezidobí. Pojďme si uvědomit, že nepokojné je naše duše, dokud nespočine v Bohu. A jsme tady nikoliv proto, že jsme k tomu byli donuceni, nebo nikoliv proto, že chceme jen naplnit jedno z desatera božích přikázání, aby náhodou nám to pak někdo nepřipomněl, ale protože nepokojné je naše srdce, dokud nespočine v Bohu. Litujeme všeho toho, kde jsme se od něj odvraceli a kde jsme si my sami dobrovolně vybírali nepokoj. Čtení z knihy Moudrosti. Modlil jsem se a byl mi dán rozum. Prosil jsem a ducha moudrosti v úděl jsem přijal. Jí jsem dal přednost před žezly a trůny a bohatství ve srovnání s ní jsem pokládal za nic. Nesrovnával jsem s ní neocenitelný drahý kámen, protože všechno zlato je vzhledem k ní jen troška písku. Za bláto lze počítat vedle ní stříbro. Miloval jsem ji nad zdraví a krásu. Chtěl jsem ji mít raději než denní světlo, poněvadž nehasne její záře. Spolu s ní se mi dostalo všechno dobra a skrze ní nespočetného bohatství. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu Židům. Boží slovo je plné života a síly, ostřejší než každý dvojsečný meč. Proniká až k rozdělení duše a ducha, kloubu a morku a pronáší soud i nad nejvnitřnějšími lidskými myšlenkami a hnutími. Není tvora, který by se před Bohem mohl ukrýt. Před jeho očima je všechno nahé a odkryté a jemu se budeme zodpovídat. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Když se Ježíš vydával na cestu, přiběhl nějaký člověk, poklekl před ním a ptal se ho: Mistře dobrý, co musím dělat, abych dostal věčný život? Ježíš mu odpověděl: Proč mě nazýváš dobrým? Nikdo není dobrý, jenom jeden, Bůh. Znáš přikázání: nezabiješ, nescizoložíš, nepokradeš, nevydáš křivé svědectví, nebudeš podvádět, cti svého otce i matku. On mu na to řekl: Mistře, to všechno jsem zachovával od svého mládí. Ježíš na něho pohlédl s láskou a řekl mu: Jedno ti schází. Jdi, prodej všechno, co máš a rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mě. On proto slovo zesmutnil a odešel zarmoucen, protože měl mnoho majetku. Ježíš se rozhlédl a řekl svým učedníkům: Jak těžko vejdou do Božího království ti, kdo mají bohatství. Učedníci užasli nad jeho slovy. Ježíš jim však znovu řekl: Děti, jak je těžké vejít do Božího království. Spíš projde velbloud uchem jehly,
než vejde bohatý do Božího království. Oni užasli ještě víc a říkali si mezi sebou, kdo tedy může být spasen? Ježíš na ně pohleděl a řekl, u lidí je to nemožné, ale ne u Boha. Vždyť u Boha je možné všechno. Tomu řekl Petr, my jsme opustili všechno a šli jsme za tebou. Ježíš odpověděl, amen pravím vám. Nikdo není, kdo by opustil dům bratry nebo sestry, matku nebo otce, děti nebo pole pro mě a pro evangelium, aby nedostal stokrát víc nyní v tomto čase. Domy, bratry a sestry, matky a děti i pole, a to i přes pronásledování, a v budoucím věku život věčný. Slyšeli jsme slovo Boží. Přichází tam a ptá se Ježíše, mistře dobrý, co mám dělat, abych měl život věčný. Otázka, která ho trápí v srdci. Řekni mi o svých nejhlubších touhách a já ti řeknu, kdo jsi. Taky se mohl ptát na peníze, nebo se mohl ptát na kariéru, nebo se mohl ptát potom, jestli bude sedět v Ježíšově království po jeho pravici nebo levici, jak to udělali občas učedníci, nebo se může ptát na vilu, na pobřeží a on se ptá na věčný život. Nebo je taky možné, že už to všechno, co bylo vyjmenováno, měl, jakože kariéru, peníze, vilu na pobřeží, a že zjistil, že stejně to hlad jeho srdce nemohlo ukojit. Ať má člověk cokoliv, i když pije šampaňské nejlepšího ročníku a i když mu nosí na stříbrných tácích stejky z mladých bíčků, tak stejně tuto nejhlubší touhu jeho srdce nemůže ukojit. I když se snažíme to čímkoliv přebít a čímkoliv zalepit, i když se snažíme odvést pozornost od té poslední otázky lidského srdce, stejně to nakonec probublá na povrch. Svatý Augustín ještě jednou, stvořil si nás pro sebe, Bože, a nepokojné je lidské srdce, dokud v tobě nespočine. Ježíš mu odpovídá, nevím, jestli očekávaně nebo neočekávaně, ale každopádně mu odpovídá velmi klasicky. Přikázání znáš. Nepokradeš, nezabiješ, nesesmilníš, cti svého otce i matku, nevydáš křivé svědectví. Od toho je třeba začít. Možná by někdo očekával, že mu tam poradí nějakou dobrou zkratku, tak jak jsme třeba zvyklí, že dnes je v modě hledat duchovno rychle a snadno. Přihlaš se na kurz meditace za jarního úplňku, nebo se přihlaš na kurz komunikace s anděli, tam to budeš mít za 5 dní, za 500, výborné duchovno, bez jakýchkoliv závazků. Ježíš místo toho říká, že je třeba začít od starého dobrého dodržování desatera přikázání. Jak dosáhnout věčného života? Začni tím, že se porveš s desaterem. Byť je to třeba dost neatraktivní. Ale zkratka neexistuje. Jinudy cesta nevede. Hledání duchovna bez závazků je cesta, která se nakonec zcela jistě ukáže jako slepá ulička. Protože vztah, který za něco stojí, tak je vždycky se závazky. Jestliže chce být někdo manželem nebo manželkou, tak to bez závazků moc nejde. Jestliže chce být někdo rodičem, tak to bez závazků moc nejde.
Sám s tím zkušenost nemám, ale něco jsem zaslechl ve zpovědnici, že to tak je. A jestliže chce někdo hledat vztah Boha, aniž by se chtěl k něčemu přivázat, jestliže chce hledat někdo vztah Bohu, aniž by to pro něj znamenalo, že taky občas se něčeho musí zříct a něco odevzdat a něco ve svém životě změnit, tak je to iluze. Začni od přikázání, pak se budeme bavit dál. Pak se v tom příběhu dozvídáme, že ten mladík s tím kupodivu nemá problém. Všechno to jsem zachovával od svého mládí. No a Ježíšova odpověď se zdá šílená. Dobře, výborně, jedno ti schází, jdi, prodej všechno, co máš, rozdej chudým, pak přijď a následuj mě. Učedníci nad tím kroutí hlavou, my nad tím taky pravděpodobně kroutíme hlavou. Jestliže tohle má být tedy další přikázání, vedle přikázání nepokradeš, nezabiješ, nesesmilníš, nevydáš křivé svědectví, tak jestli další přikázání do té množiny má být rozdáš všechno, co máš, chudým a pak přijdeš a budeš mě následovat, tak to teda pěkně děkujeme. Můžeme se zvednout a odejít, jestliže je tohle podmínka pro vstup do Božího království, tak kdo z nás tam může vstoupit. Ale možná jsou někteří, kteří tomu mladíkovi rozumí, a kteří rozumí i té Ježíšově odpovědi. Ta Ježíšova odpověď se zdá šílená, pokud ji považujeme za další z přikázání. Ale ten mladík se možná neptá na to, co má minimálně udělat, aby mohl být považován za věřícího. Nebo co má minimálně udělat pro to, aby neměl hřích. Asi všichni kněží to znají, ty otázky. Mám hřích, když jsem snědl v pátek párek, když v něm bylo jenom 10% masa, anebo ne? A nebo mám hřích, když jsem ráno v neděli zaspal a přišel jsem na vstupní modlitbu, počítá se to ještě, anebo nepočítá? Takový ten přístup, jako jak to udělat s co nejmenší námahou, abych ještě s odřenými zády prošel. Jak to udělat, abych už neměl hřích a ještě jsem do toho nemusel mnoho investovat. Ten mladík si ale nevystačí s tím, co je ještě nutné, aby se mohlo považovat za věřícího člověka a co už není nutné a co už si může odpustit. Ale jestli to dobře chápu, tak ta jeho motivace je taková, že poznal Boží bláznivost. Že poznal, že Bůh se dává se vším všudy, bez jakéhokoliv počítání. Bůh, který je špatný účetní. Bůh, který si neumí spočítat, kolik je jedna a jedna. Bůh, který se nedívá na to, co ještě musí udělat a co už nemusí udělat, aby byl člověk spasen. Bůh, který neodpočítává kapky Kristovy krve a to už stačí a dál už nemusím, ale který prolije všechnu krev. Bůh, který se dává a když se dává, tak se dává bláznivě. A možná ta otázka toho mladíka z Evangelia je otázkou na to, jak na tohle odpovědět. Jak to udělat, aby byl můj život podobně bláznivou odpovědí na tuto bláznivou lásku. Když je kluk zamilovaný do holky, tak se taky neptá na to, co má ještě dělat, aby se s ním ještě nerozvedla, ale zase ho to moc nestálo. Když je kluk zamilovaný do holky, tak dává úplně všechno. Nejluxusnější restaurace, večeře při svíčkách a hold po zbytek měsíce bude jíst chleba s paštikou, protože navíc už mu nezbude. To, co mu tam Ježíš říká, tak je buď radikální, buď bláznivý. Pohlédl na něj s láskou a čte mu v srdci. A v jeho srdci poznává, že nebude šťastný, dokud to neudělá, protože v jeho srdci je touha do tohoto vztahu investovat a dávat všechno. Dělat třeba i ty nejbláznivější věci.
Nespokoj se s málem, jdi do toho po hlavě. Nepočítej. Neptej se, kde ještě projdeš do Božího království s odřenými zády a kde tě to ještě bude stát dost málo. Marek Vácha, Šestá cesta. Nevím, jestli ten úryvek už jste neslyšeli nebo sami nečetli, ale to nevadí. Křesťanský Bůh, ať je jakýkoliv, určitě není umírněný a nevyzývá k vyváženému pohledu. Je to Bůh, který miluje a miluje až k smrti. Kristův výkřik na kříži rezonuje vesmírem a ukazuje neohraničenou vášnivost lásky. Bůh na kříži není ani umírněný, ani pragmatický. Je planoucí výheň lásky, oheň, silnější než smrt, silnější než cokoliv. Kdyby svatý Jan od kříže byl moudrý a rozumný, nikdy by nenapsal živý plamen lásky. Kdyby byl podobně pragmatický svatý Pavel, nikdy by nenapsal 1. Korinťanům 13. kapitola. Kdyby křesťany nestravovala horlivost, nebylo by svatého Antonína, egyptských poustevníků, Františka z Assisi ani Terezia z Avily. Zvláštním znamením, které pojí všechny svaté, je touha po Bohu. Mystiky nespojuje řeholní oděv, ale touha. Svaté nespojuje moudrost tohoto světa, ale vášnivost. Oheň jsem přišel vrhnout na zem a jak si přeji, aby už splanul, říká Kristus v Lukášově evangeliu. Kéž by tento oheň byl vržen i do této katedrály a kéž by už splanul. Na prvním místě samozřejmě v mém srdci.